Zatímco v řadě měst a obcí už povolební vyjednávání finišují, nebo už tam vedení znají, v Praze tomu tak stále není. Do možné koalice na vládním půdorysu hází podle zástupců Spolu pomyslné vidle Piráti se svými personálními nároky. Podle kandidáta na primátora Bohuslava Svobody se Piráti chovají jako vítěz voleb, kterým ale nejsou. Vítězná koalice Spolu, tedy ODS, TOP 09 a KDU-ČSL, by ráda napodobila v metropoli celostátní vládu, tedy přibrala Piráty a hnutí STAN. Chtěli bychom vládnout s Piráty a se STANem. Připadá nám, že by tato vláda mohla být pro Prahu efektivní a dobrá, ale na druhou stranu, pokud máte s někým 4 roky vládnout, pak se v té koalici musíte vzájemně respektovat. Vypadá to ale, že problémem v dalších povolebních jednáních budou pražští Piráti v čele s dosavadním primátorem Zdeňkem Hřibem. Ti dnes koalici Spolu informovali, že trvají na svém dřívějším stanovisku, tedy že nemohou zasednout v radě hlavního města, pokud by v ní byli trestně stíhaní lidé. Nesouhlasí tím s dosazením lidovce Jana Wolfa do vedení města a podle Zdeňka Hřiba přesto nejede vlak. Za nás je to obecný princip, který je nezbytný pro slušnou a zdravou demokratickou kulturu tady v naší zemi a opravdu mě to překvapuje, že je to předmětem takovýchhle rozporů. Nemám právo bránit tomu, aby se vůle voličů realizovala. A to právo nemá ani pan Hřib. Měl by si to uvědomit a měl by si zároveň uvědomit, že ty volby nevyhrál a že primátorem nebude. Problém by mohl nastat i u primátora, tím by podle koalice měl být Bohuslav Svoboda, který je zároveň poslancem. Pirátům ale kumulace funkcí dlouhodobě vadí. Samozřejmě, že nám to vadí, my chceme skutečně lidi, kteří budou pracovat pro Prahu na plný úvazek, ale je to záležitost, kde si dokážu představit, že tam najdeme tu společnou řeč. Piráti mají jediný problém pana Hřiba, který chce být primátorem. Z toho všechno vyplývají všechny ty věci, které si vymýšlí. Pokud se jednání zadrhnou na personálích, je možné, že by vítězná koalice opět jednala také s druhou nejsilnější stranou, tedy hnutím ANO. Na některých prioritách programu už se shodli. Já bych chtěl podtrhnout, že by v Praze měla vládnout koalice, která se na něčem shodne, má nějaké jasné směřování, nikoli v koalice, která na sebe zbyde, anebo koalice, která se to udělá jenom proti někomu, za každou cenu třeba na vládním půdorysu. Pokud nedojde k dohodě na vládním půdorysu, půjdou Piráti a Praha sobě, kteří dosud město vedou do opozice. A toho se podle politologů snaží Pirátská strana dosáhnout. Pokud by se jim podařilo jejich způsobem vyjednávání vlastně zahnat Občanské demokraty a koalici Spolu do koalice s hnutím ANO, tak v tom okamžiku by se mohli vymezovat vůči oběma těmto subjektům a mohli by se snažit získat ty voliče, kteří se budou cítit být podvedeni. Marek Bruna, Televize Nova.